Tak to řekni. Takže čau, já jsem Terča, to je Aja a vítáme vás na našem společném kanále Terča a Aja. Dneska vám řekneme, jak se houpat na suprové houpačce, plus co se bude dít zítra. Co se bude dít zítra? Půjdeme do útulku na Čapce si půjčit pejsky. Pokud nám je půjčí. No a teď říkáme. Teď rozhoupu. Na téhle houpačce. Pom. Takže já už jsem nachystaná na tady tu houpačku a už to pomalu rozhoupává. A já? No a já, jak se už dostávám strach, ale to vadí. Takže grafika tohohle úryvku je dost blbá, ale koukejte se na Terezu. Tak se houpa, ježiš. Tak jo, tady vidíte, jak se houpat a my se s váma loučíme a těšte se na nás na příštím videu. Čau.